I když se to nezdá, tak přes nouzový stav v republice začaly v našem městě některé stavební práce. Více nám k tomu řekl starosta města. Z těch větších je to rozhodně pěší zóna Cíl. Z toho mám obrovskou radost, že už se to konečně rozpohybovalo, že se staví a že se staví i navzdory tomu, jaká je situace. Tam jsem opravdu velmi rád, že stavební firma se nezalekla nějakých personálních nedostatků a skutečně se pracuje. Stavební práce zde začaly minulý týden, kdy technické služby demontovaly svítidla veřejného osvětlení. Následně si stavbu převzala společnost Silnice Nepomuk, která provede rekonstrukci těchto prostor za vysoutěženou částku 9 377 500 korun. Jelikož se jedná o uzavřený a špatně přístupný prostor, je nutné počítat s omezenou možností pohybu. Jak ale bylo dodavatelskou firmou přislíbeno, po celou dobu stavebních prací bude umožněn průchod k obchodům a samotný provoz jednotlivých zařízení bude omezen maximálně v jednotkách dnů, o čemž budou obchodníci vždy předstihem informováni. Rekonstrukce by měla celkem trvat 9 měsíců. Další stavbou, která se začala, je bezbariérový přístup ke kulturnímu domu. Bezbariérovou trasu chodník ulice Tylova a třídy Osvobození provede pražská firma POR za nabídkovou cenu 2 117 964 korun. Výstavba je rozdělená do tří etap. V ulici Tylova bude výstavba probíhat do 5. dubna. Následovat bude křižovatka ulic Tylova a třídy Osvobození, která by měla proběhnout od 6. do 12. dubna a v konečné fázi dojde k vybudování přístupové cesty na třídě Osvobození, která by měla skončit do 21. května. Posledním krokem k úplnému bezbariérovému využití divadla Antonína Dvořáka v Příbrami pak bude úprava hlediště divadla, kde vznikne 6 míst pro osoby se sníženou pohyblivostí. Tyto práce by měly proběhnout během letních měsíců. Potom je to taky ten bezbariérový přístup k divadlu od zastávky autobusové. Na tom se pracuje litorální pásmo na Novém Rybníce, práce pokračují, bezbariérový vstup do vody. Takže já doufám, že ta krize, která teďka je, tak že se až tak dalece nepromítne do těch investičních akcí. Samozřejmě trochu ano, ale vynasnažíme se, aby to bylo co možná nejmenší zásah. To říká starosta města Jan Konvalinka. Doufejme, že to tak opravdu bude. S Příbrami Martin Poulíček.